Kulturní dům hostil účastníky veřejné rozpravy plánovaného rozšíření letiště Vodochody. Na besedu přijali pozvání zástupci politických stran, jenž budou ve volbách kandidovat za náš region. V obecenstvu zasedli starostové obcí Spolku proti letišti a četní občané. Všichni zúčastnění političtí představitelé vyjádřili svůj nesouhlas s plánovaným rozšiřováním letiště Vodochody. Přitom uvedli celou řadu závažných a logických argumentů. Já nejsem zastánce militantních řešení a a priori negací všeho typu. Mám rád fakta a tady vidím fakta 4. První je absolutně nedostatečná a nevyřešená a nevyřešitelná dopravní infrastruktura. Ve chvíli, kdy se bavíme o záměru s 3,5 miliony přepravených pasažérů, tak aby toto vůbec bylo možné diskutovat, tak by tady musela být v následujících 5 letech provedena zásadní modernizace celé dopravní infrastruktury. Ani ministerstvo dopravy, ani kraj s ničím takovým nepočítá, to znamená, je to první zásadní argument. Ten druhý je, řekl bych, zdravotní. Já jsem přesvědčen o tom, že hluková studie, tak jak byla provedena, má své rezervy a jsem připraven iniciovat prostřednictvím Státního zdravotního ústavu oponentní. A ten třetí argument se týká trošičku bezpečnostní oblasti. Ve chvíli, kdy zde máme opravdu koncentraci chemického průmyslu, máme zde velkokapacitní sklady plynu, překladiště cisteren, tak bezpečnostní riziko je natolik enormní, že musí být posouzeno a musí být za to v úvahu. Čtvrtý důvod, jestli mi dovolíte, je ano, v této chvíli kapacita letiště Ruzyně je vytížená, ale chystá se nová vzletová hala nebo nová vzletová dráha a myslím si, že to je ten správný prostor. Na základě těch 4 argumentů, moje stanovisko je negativní k tomuto záměru. A jaký názor mají občané Kralupska? Jsou pro rozšíření letiště nebo proti? Bydlíme v Postřižíně, tak jsme tady proti, no tak nechtěli bychom to. Že prostě si letiště nepřejeme, za jedno hluk, že jo, zhorší se nám životní prostředí.